Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže já vás tedy zdravím. Všechny, co koukáte na YouTube, na tady to videjko, vítám vás u klasický kecačky. Dneska koukneme na balíček tady těch dvou tanků, na EV-201 a Sentinela, což jsou britský premiáky. Sentinel 6-kový metko, EVčko je 7-ková hevina. Jak zdravím chat, teda chat si hodně užívá to, že jsou v televizi. A ten balíček je velmi, velmi levný, velmi výhodný a ptali jste se mě docela hodně, jestli se nějak vyplatí ho kupovat, takže se na to podíváme. Jak asi už můžete vizuálně vidět a hlavně slyšet, tohle je první videjko s novým mikrákem, takže vy, co jste na YouTube, si stěžovali na můj mikrofon, na to, že ten mikrofon nezvládá vejšky, že jsem potichu, že jsem v záznamech potichu, tak to by tenhle ten mikrák měl naprosto vyřešit, protože tohle je úplně novej Rode, víte, znáte ten brand, studiový mikrák, který by měl být fakt dobrý, takže mi napište určitě do komentářů, jestli je zvuk lepší a měl by být lepší, takže rád si tam počkám na váš feedback, doporučuji poslouchat se sluchátkama, tam potom uslyšíte líp ten rozdíl, třeba si pusťte třeba to videjko s těma VKčkama a tady to, jestli tam uslyšíte rozdíl. V shopu teda dva tanky, Sentinel za 2k goldů, s tím, že k tomu tanku máte kamo, který, nevím, to je každýho věc, jestli se mu líbí, plus vybavení na tu 7, ta stojí 3000 goldů, máte na ní legendárku a taky vybavení, ta legendárka jakoby není legendárka, ale jakoby je, protože je to unikátní kamo jenom pro ten tank, britská vlajka takhle přes celou texturu toho tanku, takže asi why not, ten dražší bundle za 5000 goldů, tam klasicky to máte sečtený, máte tam 5 násobky, máte ty tanky vybavený, což máte vlastně i tady, máte tam avatar, prostě, pokud máte volných 5k goldů, můžete mít za 5k goldů dva tanky. Sentinel, takový docela fajn univerzální metko, který má takový klasický dělo cromwellovský, něco přes 5 sekund reload, máte 9 stupňů deprese, jste docela pohyblivý, máte docela troll armor, tady ten tank je docela známý tím, že tadyhle ten kulomet vypadá prostě tak, jak vypadá, asi všichni vidíme, o čem se bavím, ale jak vidíte, ten armor je docela nauhlovaný, věž dokáže něco pobouncovat, mantle dokáže pobouncovat i ten upper plate, protože vidíte, že tady jsou ty úhly, takže když využíváte Haldown, tak ten tank dokáže třeba low tiery 5 obouncovat, ne úplně spolehlivě, ale nejste úplný papír. Co se týče k té 7, tak tohle je v podstatě hodně zjednodušeně úplně stokový KR Narvon, který má extrémně rychlopalný dělo, je to ten klasický 17 pounder britský, který má 3000 DPM, máte 160 alfu, nabíjete 3,2 vteřiny. A to DPM je naprosto šílený, jakože totálně. Ten tank jinak víceméně nic jiného nemá, vy jste sice heavyna, ale nemáte absolutně žádný armor. Do věže jdete probíjet šestkovej mametkama standardní municí, nad mantlet, kolem mantletu, vrchní plat taky nemá žádný armor a jste pomalý, takže tenhle ten tank je v podstatě jenom o tom rychlopalným děle. Někam najet, zapnout adro a prostě spamovat ten damage output potom bude docela hodně šílený. Takže tak, co se vybavení týče, tak vybavení na ty tanky, vidíte, co se týče toho fáva, nabiják, přeplňování pro rychlejší shell velocity a vert stop, vylepšený moduly, nějak prostě, protože je to britský tank, takže klasicky dostáváte do boku, je tam šance na to dost munice,
Zdokonalená montáž, nástroje, klasika. Co se týče toho Sentinela, tady mám tu vybavku takovýhle, boostím tady ten aim time co nejvíc. A asi jak budete tady ty tanky hrát, jako vy, equipment wise, jako ze strany, jako co si vybavení týče, je asi docela na vás, protože, nevím, jsou to low tiery tady, jako se to nemusí nějak úplně extrémně nějak moc řešit. Tak jo, dáme si jednu bitvu s tím Sentinelem, pravděpodobně jednu bitvu s tím Fávem, nebo dvě, uvidíme, jak mě ten tank bude bavit. A doufám, že se povede, zase klasicky, nějaká bitva do videjka, která by nebyla úplně trash, takže tak. Jediná dobrá věc je ta farba, na té sedmičce, jako jo, no. Upřímně. Jinak na tenhle tank, na Sentinela, tak byla onheda legendárka z eventu, na který je Klokan, protože ten tank je jakoby australský, kdo neví. Tak, ten tank má jako australský původ. A tu kamo bohužel nemám, protože jsem zrovna, myslím, měl pauzu, když ten event byl, takže to nemám to kamo. A vidíte, je to pohyblivý, máte hrozně malý odpor terénu. Což bylo vždycky jako, že mi přišlo, že jste fakt svižen, i při zatáčení a tak. No a dělo, vidíte, že kruh dotahujete docela rychle, když dotáhnete, jste docela přesný. Prostě průměrný tančík. Pan Steresko je ale o něco lepší tank, než jsem já. To je true. Tak tady já se můžu lupat to čefíčko. Musím tady cvajtit to čefíčko, no. Jo, vidíte, teďka hraju Haldown, nebo snažím se hrát Haldown, týpek mě bouncnul. Se pokusím nějak hodně baitnout třeba ještě jednu. Ale může nějak úplně nic proti mně. Hlavně je skoro mrtvej. Si pro ní teďka si už můžu dojet a zabít si ho. Beztrestně. Tak. No, Panzeresko to bude mít taky nedobrý. Tak. Ten Arl ho dopne. No, já dojedu si pro nějaký zbytek tadyhle tanku. No, hele, jako vidíte to v praxi ten tank. Jako neuděláte s ním asi chybu, je to docela příjemný metko na hraní, jakože pohodlný, jakože... S tím tankem, nebo to takhle, ten tank sedne skoro každému. Nemá žádnou jako vlastnost úplně nějak OP. Zároveň ani úplně úžasnou, je to prostě takovej univerzál. Jako ten Icebreaker, tak mě úplně rozbije, ne? Just I see. Žak. Tak. Docela hezká hra. Taková průměrná. S tím tankem už mám něco málo nahráno. Ale z doby dávno, takže jsem rád, že jsem se ho refreshnul po takové době. Dáme ještě to Favo, který je docela fakt zajímavý tím DPMkem. Přece co se budem. Čus Pepo. Jakože ten avatar z toho, ne? Nemám. V osmičkej matchmaking je něco, co jako úplně nechcete s tímhle tankem, no. Je rozhodně větší, jako, snaží farmit šestky než osmičky zrovna s tímhle tankem. A máte Black Princeovský dělo, že máte pene, což je docela fajn. No, 3,2 sekund reload, to je jako... Jako 3000 DPMko, to je DPMko, jako má E25. Prostě bohužel, ale... Sorry, já jsem nečekal, že enemy Bulldog a E25 budou hrát tady, kde hrajou. To prostě nevím. Jsem nečekal. No, na Sidescrap vidíte, jestli můžete dokonce i hrát. Teď se tu budeme bouncovat navzájem.
Jo, tak hoši, já se asi omlouvám. Prostě tady neudělám nic. Já se omlouvám, prostě celý enemy team na jednom flanku. Celý enemy team na jednom flanku. No actually, víc než já ukázal jako, nevím, tak budem spectatit aspoň to enemy fávo, ať vidíte, jak rychle střílí, nebo já nevím. Ne, to je prostě unlucky, no, že zrovna na takovýhle tým musím dostat do videa. Prostě, že enemy tým jede prostě rovně přes flank, to je takový bídný, no. Tady budeme muset dát asi ještě jednu bitvu. Upřímně. To je docela jako... Bylo hodně slabý. Vám potřebuji ukázat, jak ten tak hrát. Ne, jak ho nehrát. Když tohle nebylo po mé chyba, to, že prostě enemy tým jel, no. Moc se mi líbí ten tvůj způsob natáčení. Takže natáčíš na streamu, je to i více záživnější, dvě mochy jednou ranou. Jsem rád, že to takhle bereš v Undergrounde. Jako, pro mě to je jednodušší. Pro mě to je prostě jednodušší. A... Jak říkáš, dvě mouchy jednou ranou. Content na stream plus... Pak se s tou udělám videjko. Což mi šetří čas teďka před maturitou, když nemám prostě tolik čas dělat ty videa. Často, že taky nemám tolik energie dělat videa. Což u streamu to je něco jiného. Streamy jsou prostě něco jiného než videa. Nevím, na streamu si tady kecám prostě se 100 lidma v chatu. Když si dám videjko, tak si kecám sám a to mě prostě... Radši jako streamu, než dělám videjka. Takže právě dělat videjka na streamu je úplně... Top. Dá se legendárka na Sentinela, ta Ozzy koupit? Ne. Bohužel ne. Já jsem ani nevěděl, že se jmenuje Ozzy. Máš nějakou šestku, kterou bys chtěl ostovkovat? Nějakou určitě. Z čeho maturuju? Didakťáky a telekomunikace a sítě a praktická. Já bych hrozně jako šel do garáže a to Leo to tu bude hrozně protahovat. Tak chat, musíme si povídat, ať zabavíme diváky, co koukají jenom na YouTube a ne na streamu. Díky za info, aspoň jsem unikát. Jsi unikát, no, ale nejsi takový unikát jako lidi, co mají legendárku na Hago. Protože to je prostě legendárka na dvojku, která byla dostupná jenom jednou, jenom v jednom bundlu za peníze. Čus Martina, jak se daří? Všechno, jenom mi nedaří. Jen ten Leo prostě nemá jak vyhrát reálně, nebo jako má, ale... Prostě bude se snažit objíždět, že jo, nějak se jim dostat dozad, bůh ví co, jako. To střihni, ne? Ne. Legendárka na Hago, jo. Prostě týpek je otočený na něj, no tak jasný, že jo. Stačí, aby jeden koukal na jednu stranu, druhý na druhou a vyhráli. Takováhle bitva se mohla stát kdykoliv na tom streamu. Ono se stane do videa. A já to nebudu stříhat, já to chci nechat autentický. Já vám chci ukazovat i ty bitvy, kde prostě... Budu mít třeba dvě nebo tři rány. Třeba čtyři rány. Protože mě přijel enemy team. No. Moc lepší, ty vole, kámo. Takovýhle matchmaking na téhle mapě s tímhle tankem, to je... Bolest. No za mě tenhle tank docela shit. Můj skromný názor. Nedoporučoval bych ho moc.
A jako to kamo je fakt pěkné, jako svítí hrozně. Jako no. Jako dvostovkoval jsem ten tank už x let zpátky a od týdne jsem ho nehrál a... Nějak mi to nevadí. A mám lagy docela, nice. Protože to ani není Mark 6 Junior, na... Nevím, ten tank, kdyby měl aspoň gun deprese, ale on má 6 stupňů deprese. Nevím, kdyby měl 10 stupňů deprese, tak je to ten tank úplně o ničem jiném. Ale máte jenom 6 stupňů deprese prostě. Takže vám znemožňuje hrát na strašně moc pozicích. Jakože ty britský heaviny, Cairn a tak jako... Potřebují ten Hull Down gameplay, aby byly užitečný. Tohleto Hull Down gameplay za prvý jako nemá to Hull Down, takže proč byste hráli Hull Down, za druhý... Je tak no. Tenhle tank v eventu, nepamatuju si, že by na tenhle tank byl event. Co měl štěstí, že mě mysnul, to mě prostě mohl trefit, že jo, dát mi za 600, nebo tak. Možná blind, možná ne, uvidíme, nevím, nebyl, škoda. Dělo poškozený. Takže on, já jsem teďka doufal, že tam bude píklej, zůstane píklej a bude... Vysypávat klip. Byl event na tohle trash fávo, jo? No vidíte to. Je dost možný, že jsem nehrál tu hru, než byl ten event. Byl na něj S event, tak jsem nehrál tu hru. Protože si takový event nepamatuju. Tak uvidíme. Aha. Jako prostě v APčku, no. Čau Švábo, Kekv, Lmao, díky za 5 pounds. Thank you for the 5 pounds, don't know man, I appreciate it. Thank you, much love bro. Jakože, když třeba takhle na vás najede něco, co nabít dlouho, tak vy to umlátíte strašně tím DPMkem. O tom žádná. Bohužel ne vždycky se do takové situace můžete dostat. Za druhý musíte goldit, abyste probíjeli. Ale jako jsem něco pobamcoval, takže no. No minimálně lepší ukázka. Minimálně lepší ukázka než ta první bitva. Takže tohle to by bylo fávo, dokonce je za tu první třída, což absolutně nechápu, jak může být za 1000 base první třída, ale... OK. Takže... To by byla veka. K tomuhle tomu bundlu závěrem... Já bych ten bundle nedoporučoval kupovat, pokud nejste sběratel. Pokud máte už třeba Bromwella nebo něco takového, tak jsem tenhle zbytečný. Tenhle tank je zbytečný overall a opravdu se vyplatí jenom pro ty, pokud chcete nějaký low tier tank, máte rádi něco, co rychle nabíjí. Jinak prostě asi ne. Asi ne. Udělejte si na to názor sami. Poskytl jsem vám tady nějaký gameplay, můžete to nějak promyslet s tím, co jsem řekl, s vaším pohledem na ty tanky a třeba koupíte. To by bylo teda všechno z tohoto videjka. Já fakt doufám, že je zvuk v pohodě, takže mi napište do komentářů, jestli je zvuk v pohodě. A potřebuji feedback. Potřebuji feedback, takže napiš mi pod to video do komentáře, že potřebuju. Napiš mi, jaký je zvuk. A napište mi, co si myslíte tady o tomhle bundlu, tady o těletancích. Pokud se videjko líbilo, dropni tam like. Pokud jste nový, odebírejte prosím můj kanál. Hitujeme skoro 6800 subs, streamu každý den, vydávám videa každý den, což teďka do maturity nebude úplně každý den, ale jinak jo, takže spoustu kontentu naučního a to je asi všechno. Čekněte popis videa, případně komentáře, kde bude připnutý komentář, kde jsou všechny potřebné odkazy, Instagram, Discord, TouchGear, prostě všechno a to je všechno. Děkuji, že jste koukali,
na YouTube, děkuju, vy na streamu, co jste taky koukali, a na streamu jdem pokračovat, vy co koukáte na YouTube, tak se mějte a zatím ahoj.